Ahoj, děti! Co kdybychom se dnes pustili do strany 49, nadepsané D5, a začali prvním cvičením? Prosím, přečtěte si zadání. Slyšel jsem, že jste přečetli. Spočítej, nakresli a napiš. Já si myslím a věřím v to, že umíte spočítat tyto příklady v rámečcích, nakreslit čárku na číselnou osu, kde se ten výsledek nachází, a samozřejmě ten výsledek dopsat. Že jo, že to zvládnete. Ano, takže přerušte video, vyřešte a za chvíli porovnáme řešení. Tak. Výborně. Já jsem sliboval to řešení. Tady to řešení je, trošku ho zmenším, aby jsme ho viděli celé. Tak. Takže spočítat příklad 19 minus 3 rovná se 16. Mohli jste využít těch silnějších čárek, protože to bylo po pěti. Kontrola 0, 1, 2, 3, 4, 5, tady je 10, tady 15 a 20. Tím jste si mohli pomoci. Takže, když jste hledali, kolik 16, tak 16 i hned první číslo za 15. Tak jdeme dál. 19 minus 6. Hmm? 13. Tak, to se hledalo možná trošku hůř. No, lépe od 15 odpočítat 14, 13, 11 plus 3, 14, takže teďka došlo na tu 14, 4 plus 5 rovná se 9, číslo i hned, které i hned předchází před desítkou, tak 10 minus 7, takže tady odpočítat buď 5, 6, 7, anebo 9, 8, 7, no a 20 minus 1 rovná se 19, tak devatenáctka i hned předchází před dvacítkou. Máte to tak? No já si myslím, že stoprocentně ano. No a kontrola skončila a my se můžeme pustit do dalšího cvičení, takže těším se u druhého cvičení naslyšenou.